Dobrý den, máme pro vás nové těšínské minuty a jsme rádi, že jste si na ně našli čas. Ještě v minulém roce začala rekonstrukce chodníku na ulici Slovenské ve Svibici. Přednedávnem byla dokončena a opravený chodník je k dispozici v celé své délce. Do rekonstrukce chodníku na ulici Slovenské se město pustilo na podzim minulého roku. Nyní už je hotovo. Chodník co do parametrů zůstal v podstatě stejný, byl jenom pouze mírně zvednutý. Výrazná změna, kterou jsme tam provedli, je nicméně přemístění osvětlení, které předtím do něho tak řekněme nelogicky zasahovalo, takže v podstatě se rozšířila ta průchodnost toho chodníku. Začali jsme se stavbou v říjnu loňského roku, skončili jsme ji letos v květnu, teď čekáme na kolaudační souhlas a celá ta stavba, celá ta investice vyšla na něco málo méně než 7 milionů korun. Kromě nové dlažby a přeložky osvětlení byly u chodníku umístěny i nové bezpečnostní prvky. Bylo tam přidáno asi 10 metrů zábradlí pro zlepšení bezpečnosti pohybu chodců. Město bude v opravách chodníků a spravovaných komunikací pokračovat. Všeobecně chceme nalít více peněz do údržby chodníků, ale také do stavění nových chodníků, to znamená do jejich kompletní rekonstrukce. Určitě nezapomeneme na sídliště Mojska, také budeme připravovat rekonstrukce cest i v centru města. Na kole dětem. Tak se jmenuje dobročinná sportovní akce, kdy se cyklisté pod vedením legendárního závodníka Josefa Zimovčáka vydávají na jízdu republikou, aby pozbírali peníze na podporu dětí nemocných rakovinou. Na kole dětem se každým rokem jede jinou trasou, ale to poprvé cyklisté přijeli do Českého Těšína. Na Českotěšínské náměstí ČSA přijelo ve středu 31. května odpoledne zhruba 100 cyklistů. Ti se v tento den vydali na 100-kilometrovou etapu z Ostravy do Frýdlantu nad Ostravicí. Město Český Těšín jim na jejich zastávce připravilo náležité přivítání i zázemí k odpočinku a občerstvení, které cyklisti rádi využili. Věřím, že jste si trošku odpočali a naberete další síly do další etapy. Já jsem moc rád, že jsme se zapojili do této akce, že jste navštívili město Český Těšín, je to poprvé, co jste tady, tak věřím, že to nebude naposledy a je mou milou povinností předat tady nějaké upomínkové předměty a šek na 20 000 od města Český Těšín. Jo, dovolte, abych já vám poděkoval jménem celého poletu, jménem svým a předal vám certifikát Nadačního fondu Josefa Zimovčáka na kole dětem a je to první, věřím, že není poslední a budeme se těšit na partnerství, spolupráci a na to, co společně děláme. Děkuji moc. Projíždíme Českou republiku, pokaždé někam jinama, ale to jsme tady vlastně poprvé u vás v Českém Těšíně, to je jako pro mě výborná věc, protože je takové hraniční město, pokračujeme dál vlastně na Moravu a končíme za Prahou. Takže to 10 na kole lidé s námi přijíždějí, odjíždějí ty města, které to navštívíme krátce, potkáme se s personály měst, obcí a ty peníze, které tady my získáme za těch 13 let, je to zhruba 23 milionů korun, které jsme rozdělili v rámci celé České republiky do klinik v Ostravě, Brně, Olomouci, Praze, tam ty peníze jsou už pro ty děti. Je to dobrá akce, má to význam, má to smysl a je to na podporu nemocných dětí. To určitě má ten důvod, proč jsme se na toho dali. Jak se vám líbí v Českém Těšíně? Krásné město, krásné náměstí. Já jsem z Bohumína, jezdím pravidelně každý rok, aspoň jednu etapu, vždycky se kousek přidám a rád přispěju na onkologicky nemocné děti a udělám něco i pro sebe, projedu se v pěkném pelotonu s fajn lidma. Je to moc prima akce tady. Dneska zhruba na tom startu okolo 100 lidí, přidává se 150, někdy 200 a samozřejmě přidávají se školy. Je tak, že se jde třeba od města k městu, že ty lidé nejedou celou tu etapu, ale je tam možnost se přidat třeba i na těch 20 km. Já jsem se minulosti absolvoval Tour de France, projel jsem Ameriku, Austrálii, dokonce jsem párkrát vyhrál a pak si člověk uvědomí, skončila sportovní kariéra, co dál. Zúčastnil jsem se projektu, který pomáhal nemocnému klukovi, chlapci, a pak mě napadlo, že by se to mohlo spojit v rámci toho pokračování. Tak není to ani Tour de France, ani Tour de Giro, ale je to Tour de Česká republika, která pomáhá. Tak a funguje to, je důležité. 14. rok a chystáme už 15. ročník a samozřejmě je to o vás, o občanech, o zájmu, měst a tak dále, takže není to nějaké náhodě, fakt je takový, než vyrazíme na tu trasu, tak objíždíme ty města, hejtmany, primátory v rámci celé České republiky a ten projekt se připravuje. A máte i odezvu od těch nemocných dětí? No tak samozřejmě, to vemte si, dítě se po letech vrací z té léčby domů a my vlastně ty peníze jsou určeny na to jejich doléčení, rekondiční, relaxační pobyt, ale tady nádherné, že už to dělají ty kliniky, Olomoucká, Ostravská, takže já nevybírám Honzíka, Mařenku, ale prostě jenom to platíme. Dobročinná cyklistická akce na kole dětem pokračuje ještě v tomto týdnu dalšími etapami, ale přispět na návrat dětí s onkologickou diagnózou do života je možné i mimo ní.
Veškeré informace o tom najdete na www.nakoledetem.cz. Ve středu 31. května se na Albrechtově střední škole uskutečnily významné oslavy. Jaká výročí v tomto školním roce slaví, se dozvíte v následující reportáži. Škola slaví hned dvě významná jubilea, a to 150 let odborného školství na Těšínsku a 10 let od vzniku Albrechtovy střední školy v podobě, v jaké ji známe aktuálně. Celá oslava pro významné hosty se skládala z křtu almanachu, divadelního představení o zrodu školy a zážitkového několika chodového menu. Pozvání zřizovatel, Moravskoslezský kraj, jeho zástupci, pan náměstek, vedení města Český Těšín, významní partneři, generální partneři školy, spolupracovníci základní školy, střední školy, představitelé. Myslím si, že je to taková krásná akce pro 40 VIP hostů. Během 150 let si škola prošla mnoha lehčími i náročnějšími etapami. Začalo všechno v roce 1872. Kníže Albrecht založil tenkrát školu v Chotěbozi, pronajal si lovecký zámeček a tenkrát do školy nastoupilo 12 žáků. O 150 let později je tady žáků 850, máme 13 oborů, 37 tříd, nějakých 120 zaměstnanců a hospodaříme s majetkem kolem 160 milionů korun. Ano, prošla si v nějakou fázi, těch fází bylo docela hodně, ta nejhlavnější bylo, že se sloučily dvě obrovské školy, byla to střední škola zemědělská a střední škola hotelová, obchodní a poligrafická. Dnešní škola, když se na ní podíváte, vypadá tak, jak vypadá. Zřizovatel, tedy Moravskoslezský kraj a jeho zástupci, oceňuje na Albrechtově střední škole zejména její multioborovost, kterou pro studenty z Těšínska i širšího regionu nabízí. 150 let je dlouhá historie, saháme až do 19. století. Základem byly ty země, nebo na počátku byly ty zemědělské obory. Dneska tato škola má tři pilíře. Jeden pilíř to jsou zemědělské obory. Jsme rádi, že se tady udrželi, protože to nebylo vůbec jednoduché. Druhý pilíř to jsou obory spojené s hotelnictvím, s turismem a s gastrem. No a nově ve 20. století to jsou tiskařské obory, poligrafické obory. Poligrafie v Českém Těšině má taky víc jak stoletou tradici, sahá až do 19. století a nejenom v Českém Těšině, pochopitelně v Těšině, protože sahá do doby Rakousko-Uherska, tak jaké jsou ty naše vize prostě tuto střední školu v těchto třech pilířech tady udržet do budoucna tak, aby do budoucna poskytovala velmi kvalitní zaměstnance pro potřeby trhu práce v tom nejširším možném okolí. Ne nadarmo se říká, že je Český Těšín městem škol. Albrechtova střední škola je jedním z předních představitelů zdejšího školství. Samozřejmě do dalších 150 let bych popřál Albrechtově střední škole, aby se nadále rozvíjela stejně dynamicky, jak se rozvíjí dodnes. Je tady strašně moc oborů, 850 žáků, myslím si, že ta škola je už dominantou tady středních škol. Je to největší střední škola v Českém Těšině, nebo dá se říct v regionu, a já jim přeji, ať se opravdu dál rozvíjí, ať přinesou dětem vzdělání, ať to studenty baví a ať jsou do dalšího života připraveni na to, co chtějí dál realizovat. Přestože má Albrechtová střední škola za sebou dynamický rozvoj, ani nadále neplánuje její vedení usnout na vavřínech a již nyní je v plánu realizace dalších projektů pro zkvalitňování výuky i zázemí pro studenty. Plánujeme výstavbu krásné zemědělské haly pro techniku. Jedná se o částku asi 57 milionů korun. Zřizovatel nám na to přispěje v rámci projektu IROP. Je to financováno. Dále nás čeká taková krásná akce. Myslím si, že to je, říká se, že si o vizi budoucnosti nebo o hudbě budoucnosti, ale tentokrát si nemyslím, že by to tak mělo být. Čeká nás provozování krásného centra tady na autobusovém stanovišti z bývalé polikliniky dětské. By se mělo stát takové regionální centrum odbornosti, kuchařské odbornosti a my to budeme provozovat, tak jak provozujeme kavárnu Avion. Dále nás čeká v druhé etapě revitalizace Frýdecké 37. Tam vlastníme vlastně druhou školu a měl by se celý ten areál znovu zrevitalizovat a mělo by to být krásné kulturní, společenské, sportovní centrum. V úterý 30. května se v Těšínském divadle uskutečnila Mozaika, neboli letošní přehlídka kroužků střediska volného času AMOS. Letošní Mozaika se uskutečnila už po 17. a její začátek patřil mladým hercům z kroužku Diplomat. Ti si připravili monology obyčejných lidí. V páté třídě nemám čas na bubníky. Sice jsem silná osobnost, ale to neznamená, že si můžu dělat, co chci. Pódium v divadle pak patřilo nejmladším mažoretkám a břišním tanečnicím.
Vystupuje zde 300 dětí, takže v letošním roce máme plno tanečních kroužků, které se chtějí předvést rodičům. Na přehlídce kroužků nesměl chybět malý Slezánek se svým pásmem písniček a tanců. SVČ Amos nabízí mnoho tanečních kroužků pro nejmladší děti. Předvedla se i děvčata z kroužku cirkusové dovednosti. Oblíbený mezi kluky je parkour, který rozvíjí fyzické dovednosti, sílu a šikovnost. Děvčata ráda tančí a často si vybírají street dance. Tradici mají v Amosu i břišní tanečnice, ani ty nemohly na přehlídce chybět. Diváci si poslechli i děti hrající na píšťalky a autobusovou písničku kroužku angličtiny. Malé tanečnice předvedly barevný tanec z šátky. Pod středisko volného času spadá i kanafas, který se zaměřuje na country tance. Tanec Hankou je název kroužku, který se také představil svým vystoupením. Poutavým číslem, při kterém se tají dech, byla akrobacie na šálách. Závěr patřil opět tanci. Nejdříve děvčatům z Dance On a pak se předvedly orientální tanečnice ze souboru Daliak. Program letošní mozaiky zakončily mažoretky. Sedmnáctá mozaika byla opravdu úžasná. Bylo se na co dívat, všechna vystoupení byla překrásná. Myslím si, že rodiče viděli, co se děti všechno naučili, že to má smysl trávit ten volný čas v našem
středisku a taky bych chtěl poděkovat všem, kteří se těm dětem věnují, protože je to mravenčí práce, ale zase tady jsou vidět výsledky a opravdu ten dnešní výsledek byl úžasný. O letošní představení Mozaiky byl velký zájem. Kvůli omezené kapacitě sálu divadla se všichni na akci nedostali. Pro ty rodiče, kteří se nedostali na dnešní Mozaiku, jsme se rozhodli pořídit záznam, který bude k dispozici ve středisku volného času a asi poté i na stránkách a na YouTube. Příští rok bude středisko volného času Amos slavit 75 let své existence. Všechny akce budou zaměřeny na toto naše krásné výročí a už uvažujeme, jak tu Mozaiku teda zpřístupnit všem rodičům. Z těšínských minut je to pro tentokrát vše. Já vám za celou naši redakci děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne. Na viděnou.